Zdravím G's, guys and girls. Tak jsme zase tady a konečně vám můžu ukázat produkty, které jsme rozbalili z té velké krabice a zjistili jsme, že ta zásilka nebyla úplně tak skvěle poslaná, ale naštěstí to vypadá, že to všechno přežilo, tak si to představíme a ukážeme, jestli to teda všechno přežilo a zároveň si zkusíme nějakou funkčnost. Jsem na to sám zvědavý. Rozbalíme si první produkt, což bude odvlhčovačka, zvlhčovačka Cloudforce T3. Jedná se o zvlhčovačku, která má 4,5 litrovou nádrž, takže teoreticky by měla vydržet papírově, teda ne teoreticky a prakticky, hlavně si to teprve zjistíme a ukážeme, tak by měla vydržet 36 hodin na jedno naplnění, fungovat, co dokáže všechno. Tak je to samozřejmě ultrazvuková zvlhčovačka, která tvoří jemnou studenou páru. Jak už jsem řekl, má 4,5 litrovou nádrž, která dokáže udělat 150 ml páry za hodinu, což je poměrně docela dost. Má 10 úrovní intenzivní mlhy, samozřejmě tichý provoz, AC Infinity. Jak jsme si říkali o té značce, tak vlastně jsem říkal první produkt, on už to je druhý produkt, že jo, protože jako první už jsme si představili náš mozek, který samozřejmě bude spolupracovat s touhletou zvlhčovačkou a díky ní se dostaneme ještě dál, než to dokáže sama o sobě. Ale o tom si povíme až dál. Takže, jak jsem říkal, tichý provoz, na co se právě ta značka specializuje, už od začátku, když začali dělat tu techniku pro hi-fi a vlastně domácí kina. Je nízkoprofilová, i když to podle krabice, když si to porovnáte se vším, a tak samozřejmě to jsou malé věci nebo nízkoprofilový a když na ten oscilační větrák, tak když si to porovnáte se vším ostatním, tak jak tvrdí výrobce, zase tak nízkoprofilová není. Já si dovedu říct, že jsem měl možná nižší zvlhčovačku, ale určitě ne tak výkonnou, tichou a tak skvělou, jak by měla být tahle, ale to ukáže až čas, takže plnění je zhora, což jsem ani neviděl jináč u jiných zvlhčovaček, ale samozřejmě vem sám, já mám tu 120, mám v tom velmu Elko a prostě kolem toho hydroponického systému dát něco do kola už je docela problém, takže to máte fakt natěsno, takže kdybyste měli ještě plnit z boku, tak by to nebylo moc praktický, že jo? Takže plnění je z vrchu, to je super. Při připojení na ten můj kontroler, na ten náš mozek, kontroler AI Plus od AC Infinity, o kterém jsme se bavili, tak při připojení na tohle si dokážete nastavit i ty páry, o kterých jsme se bavili. Já tomu furt budu říkat páry, je to samozřejmě hodnota VPD, je to odpor tlaku vzdušných pár, který vy si dokážete nastavit na tom kontroleru a tato zvlhčovačka vám přesně podle toho, aby vám to udržovalo to správný VPD, tak to udržuje. Jo, samozřejmě udržuje i vlhkost, ale to udržuje i sama od sebe, aniž byste to připojili na ten kontroler. Pokud byste chtěli i tu kontrolu toho tlaku vodních pár, tak už to musíte mít připojený na ten kontroler, který si tady teď bohužel neukážem, ten jsem odnes, protože ten už máme rozbalený. Možná bychom si ho mohli ještě představit, neukázal jsem vám ho zapojený a tak to uvidíte asi až ve skříni, takže to není tak důležitý, přeskakuju, jak jsem říkal, učím se, učíte se se mnou, takže pojďme se to naučit. A pojďme si to rozbalit, nebo si o tom ještě něco řekneme. No tak nastavení VPD jsem říkal a nejdůležitější věc, co ještě bych vám chtěl připomenout, na co já dosti často zapomínal se starou zvlhčovačkou, tím jsem ji odrovnal, je důležitý do těch zvlhčovaček lejt destilovanou vodu. Jo. Pokud nemáte destilku, tak vám stačí pořídit si reverzní osmózu,
která funguje jako filtr vlastně, abyste měli co nejčistší vodu pro tu vaši zvlhčovačku, kdy vám vlastně reverzní osmoza odfiltruje vaši vodu z kohoutku, můžete si ji napojit přímo na kohoutek, a nebo si to tam dáte jako externě občas, což je asi užitečnější. Reverzní osmoza vyjde na 1000 až 2000 korun. Udělá vám vstupní EC 0,0. Takže používat určitě destilovanou vodu a nejlíp, jelikož vám to tvoří ten vzduch, vlastně to klima té vlhkosti, nebo dává vám to tu vlhkost do té skříně a tvoří toto klima, tak by to mělo být ne moc, nejlíp bez bakterií, bez všech možných plísní a všeho, takže je dobrý, když už to doplňujete aspoň jednou týdně, si tu vlhčovačku vyčistit třeba octovou vodou. Já používám bílej ocet, protože je méně zápachový, že jo, a ne tak agresivní, ale zároveň na to vyčištění je prostě super. Takže, nebo super, vyčistí úplně stejně jako klasický stolní kuchyňský, ale nemá takový zápach. Jo? Takže co se týče těch chemických vlastností, tak vám to pomůže a tolik to nesmrdí. Takže ten na to já teda používám celkově v domácnosti, to vám doporučuji. A teď už se pojďme podívat na tu samotnou zvlhčovačku. Jak jsme si řekli, AC Infinity, nic jiného, prostě si tu skoro ukazovat nebudem. Neříkám, že všechno bude od značky AC Infinity, jo. Samozřejmě hnojiva jsme si řekli Lapothion del Bruo. Tady to zrovna není moc vidět, ten branding té značky, ale to není úplně důležitý, to si když tak vyhledejte. O těch hnojivách, jak jsem říkal, taky se budeme bavit díl. Furt o nich budu mluvit, protože v ničem jiném teď aspoň rok nepojedu, jo, takže zvykněte si na to, abyste věděli všechno, co v té sestavě prostě bude. Tady, když se podíváme do té krabice, když ji otevřeme, tak na nás hnedka vykoukli, což se mi líbí. Mně se prostě líbí u té značky, jak to mají obrandovaný, všechno z grow příslušenství vám přijde v takových nic neříkajících krabicích, různě poházený, vystlaný karton, nebo jako nepřijde mi to tak profesionální, prostě jako to je tady. Fakt to může vypadat jako reklama té značky, ale opakuju není, prostě mně se ta značka líbí, proto ji vychvalovat budu. Jo? A tady máme od nich, to já nikdy nečtu, pak to vždycky čtu, až když zjistím, že je nějaký problém. Jinak se snažím všechno zjišťovat si sám. Jsme lidi, že jo, tak máme trošku intuice a inteligence, ale jako čtěte ty návody nebo něco posadete. Mně se to stává často, že jsem nerad čtu, tak něco posadím. Teď to se stává. Jo. Naposled jsem vytahoval sklo pro telefon a celý jsem ho rozbil jenom protože jsem byl hr. Doufám, že se nám to nestane u tohohle. Jo, samozřejmě rozbalovat asi lepší na stojáka, nechci trhat krabice nic. Jsem hr, ale teďka opatrnej, takže si to rozbalíme takhle. Říkám, všechno pěkně vypolstrovaný, jak má být. Takže jestli se s tím něco stane, tak pokud to nebude těma rozlitejma hnojivama, tak už to je jenom moje chyba. Vytáhneme si to tady, podstavec ze spoda, tak z vrchu v té krabici se vám s tím nemohlo stát. Tady teoreticky by s tím nemělo být nic, protože ty hnojky se nám nikam nedostaly, jak jste viděli v předminulém videu, kde se nám to tam trošku vylilo, jelikož to Grow Shop dal prostě na tu elektroniku, což se mi moc nelíbilo. Ale chybama se člověk učí, tak doufám, že na to koukají. Dáme si to tady za sebe, ať víme, co vlastně představujeme. Pití nesmí chybět, je jako vždy. Ponaučil jsem se, dal jsem si mikrofon níž, abyste neslyšeli pokaždý, když se napiju. Tak. Sundáme si to asi z toho podstavce. Tohle můžeme rovnou zahodit.
co není ve videu, jako by se nestalo, takže už to je dávno pryč. To je to moje, že jo, ono určitě to mají, tady ze spoda se dá k tomu nějak dostat, já bych to nejradši roztrhal z vrchu, ale dobře, budem inteligentnější lidi, nebudem dělat ty vapený pohyby, pěkně si to rozbalíme tak, jak by se mělo. Vytáhneme si tu šprcku. Tak, kabel. Musím se přiznat, nevím, jak je dlouhý. To by nám tady mohli někde psát. To je jako ve věcích v Growboxu u mě největší problém je vždycky délka kabelů, protože napojovat to přes všechno, nemyslím si, že je to dobrý. Doufám, že nám to postupem času všechno vyřeší ten USB dongle nebo nějaký dongle, který, jak jsem říkal, nevím, jestli pojede na Wi-Fi nebo Bluetooth, ale že se těch kabelů zbavíme, protože já to úplně nenávidím tahat někde kabely a přece jenom pracujeme ve vlhkém prostředí, jako ta elektronika. Čím méně kabelů a méně spojů, tím vždycky lepší, takže já pak dopadnu tak. Bohužel nevidím tady míru toho kabelu, ale můžeme to odhadnout. Když to teda rozdělám, doufám, že to je vidět, tak vám řeknu rovnou, kolik tak cca může mít, pak si to upřesníme. Ale za mě to 2,5 metru má určitě, možná i 3,5, jo. 2,5. Dejme tomu, že jsme na 2,5 metrech. Jako asi si s tím vystačím, no. Mám odvlhčovačku, která má o půlku menší kabel, určitě to řeknu na rovinu. Takže je to menší plus, ale za mě prostě jakýkoliv kabel je špatný. Přece jenom chcem už jít trošku moderní technologii. Když už chcem dělat tu značku AC Infinity a já věřím, že oni jsou prostě ty průkopníci, kteří pojedou dál, ty, jak jsem řekl, ty USB dongle, ty Bluetooth nebo Wi-Fi, to se mi strašně líbí, takže je dobrý, že myslí asi na další kabel, ale pro mě přece jenom bude lepší ta bezdrátová technika. Uvidíme, jak bude teda spolehlivá, aby v tom zase nebyly problémy. Ale pojďme si to teda rozdělat, naplnit. Doufám, že jsme si o tom řekli asi všechno. Tady je vidět, že mají fakt vypolstrovaný každý kousek. Myslím si, že tahle umělá hmota by tu krytku ani nepotřebovala, ale mají. Co není ke škodě, že jo, vůbec. Otázka, jak se dostane. A jsme zase u toho prostě návod, jo. Lidi, čtete návody, jo. Mohla tady být packa, mohl jsem jí ulomit. Naštěstí si myslím, že mám dost rozumu, abych to neudělal, takže tady je vrchní krytka. Takhle se vám odděluje nádoba. Můžete si krásně jít doplnit nádobu. Jo, nemusíte to odpojovat někde od elektřiny, nic. Odpojíte se nádobu, doplníte. Ani s krytkou nemusíte chodit. Vrazíte, zakrytujete, zapojíte, jedete dál. Prostě nic složitýho. Nebo si s konví, nebo s čímkoliv dolejete na místě. Jako, mají to pěkně řešený, tedy si nejsem jistý, jestli to je... Tohle už asi krytka nebude, to je nějaký keramický kroužek, takže ten tam bude určitě plnit nějakou práci, o který já se vím hovno, já mám práci jinou, tady to tady rozbalit, takže se tím nebudu ani zabývat, když tomu nerozumím, že jo. Co tady máme dál? Kabel, hele, jej. Myslím si, že je to skoro to samé, co není. Možná je, ale s trošku jiným měl by být ten samý. Už je vidět, že firma asi trošku mění branding. Já nevím, jestli to úplně vidíte. Protože tady je napsáno, tak jeden bude generace 2, jo, tady máte
generace 2, to je vlastně jediný rozdíl. Tenhle jsem koupil, tak jsem koupil ještě něco staršího. Já jsem říkal, že jsem to koupil asi zbytečně, ale kabelů není nikdy dost, dokud to jede na kabely, že jo, bohužel. Jo, a to jsme zase u toho, co jsem říkal vždycky. Když můžete, investujte do dražšího. Já ještě nemůžu, bohužel. Jinak bych ty kabely neřešil a kupoval rovnou dongly, o kterých se ví, ale ještě nejsou na trhu. Jo, takže kabelů budu mít dost, zase vím, že ten nestál asi 350 korun, nevím, proč jsem ho koupil, vím, že vždycky, když něco koupím, tak mi k tomu chybí kabel, tak jsem ho koupil radši do Foroty. Jak je vidět, tak mi chybět nebude k ničemu, anebo bude třeba navíc. Ale jsme zase u toho, jestli tenhle kabel stál 350 korun, teď byste tu potřebovali na 4 zařízení, vydáte 1400 za kabely a pak zjistíte, že si za 1400 koupíte jeden dongle, nebo i za těch 700, že? A zase jste utratili 1400 předem, zbytečně, který pak aktualizujete na něco nového a bude to stát sice dvakrát tolik, ale těch 14 do toho furt musíte počítat. Takže když tu možnost máte, radši bych šel do toho dražšího, protože postupem času se do toho dražšího stejně dostanete. Jo? Neříkám, že když chcete začínat, tak samozřejmě cena výkon je vždycky super ukazatel, že jo? Ale pokud ten budget je, tak nešetřit na tomhle. Další sonda. To je super, takže já už mám vlastně 2 kabely, 2 sondy, protože v tom mozku jsme tu sondu měli taky. Jelikož to mám možnost upravovat i ty páry VPD, i vlhkost, tak předpokládám, že tahle sonda bude úplně stejná jako u toho našeho mozku, teda kontroleru AC Infinity, kontroler AI+, kde byla úplně ta samá sonda, ukazovali jsme si, že tam měli i různý uchyty, jako je tady. 3M-kovou samolepku zase, jo. To je to, co se mi na tom neskutečně líbí, že asi nemusíte fakt nic dokupovat. Já už z předešlých zkušeností od jiných značek jsem zase dokoupil kabel, který jsem si myslel, že někde náhodou budu někde potřebovat a vypadá to, že to budu mít v každém zařízení. Takže super věc, jo. Sondu už mám teda taky asi druhou, předpokládám, že nebude úplně rozdílná od z toho mozku, kde se teda měří jak teplota, vlhkost, tak to VPD, což je odpor vzduchu pár. Jo, jak už jsem to vysvětloval v minulém videu, kdybyste na to nekoukali, pro mě je to taky nová věc, je to vlastně, kdy kytka tvoří nejlepší fotosyntézu, je to vlastně vztlak vzduchu z kořene, nebo vztlak pár, nebo takhle, je to odpor vzduchu pár, ale když to řeknu laicky, tak vám to vlastně tlačí živiny a vodu, ne vzduch, to jsem řekl blbě, živiny a vodu z kořene až po listy, až palice samozřejmě a tím rychleji je to vyživuje. Nejenom, že vám to rychleji stlačí nahoru, ale i vám to nějakou upraví jakoby to střebávání toho. Jo? Takže vám to rychleji vyžene nahoru a rychleji se to rozloží. Super věc, nikdy jsem to neřešil, nikdy jsem to neměřil. Teďka díky týhletý zvlhčovačce a díky našemu mozku AI plus kontroler tak to měřit můžeme, ještě nám to bude hlídat v tom ideálním poměru. Takže super věc, to je ta sonda, kterou jsme asi taky viděli, vlastně to jenom opakujeme, to si teďka zapojovat nebudem. Tady je nějaká hadice. Se mi líbí, že ACAI myslí na to, že ne všechno, že je dobrý nemít všechno ve skříni, jo. Takže na všechno máte hadice, že se to dá náhodou hnát jakoby zvenku do té skříně, jo. Koukejte, ona je krátká, proto jak už jsme si povídali tady u tohohle, ještě jsem neviděl balení, který by bylo takhle malý trubky. Jo. To samý, tahle hadice byla v tomhle pytliku, samozřejmě ta hadice typu může mít 2 metry minimálně, možná 2,5 zase, 2,5 bych věřil, jo. To je to, o čem se bavím. Proč si můžete myslet, že dělám reklamu té značce a nedělám reklamu té značce. Tohle je prostě,
Tohle by mělo být u každé pračky, u každé myčky, tohle by mělo být všude. Nikde, já nevím, proč takhle dobrý funkční výrobek vidím až u věci, která je vlastně na pěstování konopí. Jako, proč to nedokáže, že velké firmy udělat u jakýkoliv trubky. Jako, super věc, za mě koukněte na to samé, říkám, 2,5 metru, to je to teda trošku pracný, než to složíte, není to, že byste to vzali a zcuklo se to, ale tady máte 2,5 metru, no. Takhle by to mělo vypadat prostě. Říkám, značka, která vnímá budoucnost a zapomíná na minulost a velice se vymyká přítomnosti, takže proto se mi jejich produkty líbí a proto si říkejte, kdo chcete, co chcete. Není to reklama. No, vlastně je, ale mnou iniciovaná, protože si to ta značka zaslouží. Tak. Pojedeme zase jako doteď. Jak vidíte, já jsem to fakt teďka rozbalil, jo? Ještě jsem se do návodu nekouk, ale furt říkám, vy to nedělejte, nebo nebuďte naštvaný na mě. Já až něco posedu, budu naštvaný taky sám na sebe, takže si to zapojíme. Dolejeme si určitě vodu. Doufám, že se to hned nezapne. Ale i kdyby se to zaplo, tak samozřejmě, když vám dojde voda, tak by ta odvlhčovačka neměla přestat fungovat, vypnout se, má to senzor vlastně, aby to nefungovalo za sucha, takže vám neodejde motor, jo. Takže by s tím problém být neměl, ale říkám, nová technologie, já jsem furt zvyklý ze starých věcí. Radši dodržujte všechny pravidla, co mají být, protože i u těch nových technologií, když dbáte na tu údržbu, tak věřím tomu, že i tak o to díl vydrží. Že? Takže tady máme měrku Max, kam můžete dolejt vodu. Koukám, min tady není, což většinou taky bývá. Ale není. Takže to řešit nemusíme, dolejeme vodu po max. Snad nic nezacákáme. Tak mě překvapuje jako ta minimální vrstva, protože si nedovedu představit, kam dolejváte vodu, kde není, že jo. Jako jestli to má odtoky úplně ze spodu. Většinou určitě víte, že všude, kam vodu lejete a má se o tom teď vypařovat nebo nějakým stylem vytrácet, takže většinou tam zůstává, pak to tvoří vodní kámen. Jestli si s tím tato značka poradila, uvidíme v budoucnu. Ze začátku to budu určitě čistit, ale co si budeme povídat. Říkám, moje poslední zvlhčovačka odešla, protože jsem jí nedával takovou držbu, kterou si za prvý zaslouží a kterou za druhý výrobce udává, jo? Takže pak si nemůžete na nikoho stěžovat. Je to čistě o vás, jak se k těm věcem chováte. Tady vidím první věc, že asi návod budeme brzo používat. Nevím proč. Asi to dávám opačně. Frontside. To je přední strana, takže by měla být tady. Takže to dávám dobře. Než to nevymyslím, tak jsem si všiml, že vám tady ukážu ještě vlastně zadní stranu. Jsem to nevyleju, bude to vidět. Jo, máte tam zase připojení na točidlo. To je tady, ten teploměr. Krytky teda odpadávají, jo, to jsem nečekal. Takže ty já ztratím hnedka jako první věc. Nejsou k tomu ty krytky nějak připevněný, jo. Takže máte krytku tady na točidlo teplotní a tady samozřejmě USB-C. Předpokládám, že na připojení k té jednotce, že k tomu našemu mozku, ne předpokládám, tak to bude. Protože nabíjet to nemusíte, nebo není to nabíjecí, je to čistě
elektřině, že jo. Teď jsem trošku zmatený, už to tady na mě svítí, ale já nedokážu, odkryjem si tohle, kde tady vidíme hlavní displej, nám tady píšou a nic moc k tomu, takže to si odtrhneme. Ale co mě štve, že mi tam nejde zasadit. Nesmíte se bát, takže jsme doma, jo, jak jsem říkal, nechci nic ze začátku zničit, čtěte návody. Protože kdyby to tak nebylo, tak už jsem právě zlomil packy, ale věřil jsem tomu, že to tak je. Takže stačilo zaklapnout a skoro fungujeme. Nevím, jak moc vidíte na displeji. Dáme si to blíž. Ať to vidíte hezky. Já se k vám přisunu. Budeme si to rozebrat asi tady spolu, ne? To bude lepší. Tak. Vezmu si pití k tomu, ať na všechno vidíme. Takže jak vidíte, teď jsem to zapojil. Tady je nějaký menu. On. Právě jsme to zapli. Jenom co jsem stiskl tohleto. Tady se můžeme hned něco nastavovat. Vidím 8, to jsou... Jakmile jsem zapl menu, hned nám začínají naskakovat rychlosti. I když jedu nahoru, tak mi to najednou klesá. To je... Koukám, ten displej je hodně citlivý. Musíte... No, to je zajímavý. Já jedu nahoru. A jde to dolů, jo. Tak, teď jedu na 10. Tohle by měla být 10. Což vlastně nevím, jestli jsme si to řekli, je tam 10 úrovní. Řekli jsme si to. Tak tohle je 10. úroveň. Tak to dáme na 9. 8. 7. 6. Jako musím říct, že ta 6. se mi líbí víc, že jde tak automaticky hned do prostoru, jak nejde tak do vzduchu. Jo, je vidět, že ten tlak na tu 10. je zbytečně moc vysoký, ale asi vám to tam vyžene velké množství těch pár. Tak 5., 4. Co vám musím ukázat? Tohle je 4. úroveň, jo. Ještě abyste to slyšeli, fakt ten zvuk je úplně neuvěřitelný, jako. Trošku mě štve, že se fakt... Jo, já už to vidím. Už vidím, kde byl ten problém, protože tady máte set to, na co jste si to nastavili, a tady je teprve, kdy vám to dobíhá, asi na kompresor, samozřejmě ten je na vzduch, že jo, ale kdy vám dobíhá to čerpadlo, který vám to tam žene, že jo, a dokáže se dostat na tu úroveň. Takže tady máte hodnotu nastavení a tady se vám ukazuje reálná hodnota, jo. Ještě si to ukážem, teď jsem dal 0 a pomalu vám to klesá z hodnoty nastavení, to je vlastně jak to plynule reguluje, možná to vidíte. A teď jsme na 1. Jo. Teď si z té 1 dám 0, vypnem to. Jo, fakt to plynule a teď si dám tím pádem hned 10, podle mě. A koukejte, jak to pomalu pojede. To je docela chytrý, jako už chápu, proč ta vlhčovačka stojí to, co stojí, jako. Moc se mi to zařízení líbí a to jsem teprve přišel na první funkci. Takže dobrý. To víme. Tak si to vypneme. Vlastně líbí se mi, že to můžu přeskakovat z vrchu, vlastně z 10 na 0 okamžitě. To je dost dobrá věc. Ten hluk
teď mě to vypadlo, úplně mě to zaskočilo lidi, fakt mě to zaskočilo. Ten hluk, jo. Tak já tam dám rovnou tu 10. No, pojďte si to poslechnout, tak to jede. Vidíte asi sami. No, jsme na 10. Slyšíte to? Já nevím jak vy, ale já moc ne. Já slyším, jak tam praskají bublinky té vody, ale ne, že by jako to hnal nějaký kompresor, nebo zase řeknu to blbý slovo, místo vodního čerpadla nebo čerpadla řeknu kompresor. Tak místo toho, i když on to může být svým způsobem čerpadlo s kompresorem, že jo, protože je potřeba ten tlak z té vodní páry, že jo. No je to neuvěřitelný. Takže to o zvuku, to je za mě úplně super, tak si to zase vypnem. A co když chci nastavit, koukám, že tady je hodnota tlaku, hodnota teploty, tak zkusíme ještě jednou nastavení, tady je nějaký auto, což asi ještě nemáme nastavený. VPD tady si nastavujete, timer, cykly a vypnutí. Vypnutí cyklů to bylo, teda ještě si to projedem. Cykly on-off s timerem a vypnutí jako úplně. Zapnutí manuální, asi předpokládám auto podle hodnot, co si nastavíte. Set to tady vidíme off, takže předpokládám, že zmáčknu tady tlačítko nastavení a už si nastavujeme teploty nebo vlhkost, hodnoty vlhkosti z vlhčovačky. Set to, takže my si nastavíme třeba 65 stupňů. Jo, jde to po krocích, když to držíte, tak to nejede, to je docela škoda. Takže po krocích si to, ale zas můžete si nastavit fakt jednotlivý, fakt krok po kroku, stupeň po stupni, takže jsme na 65%. Dáme asi nastavení dál. Tady je kalibrace nějaká, leaf offset. No, myslím si, že do těchto detailů, protože je tam fakt moc nastavení, co se dá a bohužel, jak jsem vám doporučoval, chce to manuál. Aha, ani já to bez něj nezvládnu, takže víc si o tom, myslím si, že na unboxing, představení toho zařízení, opaku, jako tohle je za mě zlatý, to nastavení, to je přesně pro mě jako pro hračičku úplně super. Kabely, který nemusíte kupovat. Sonda, pokud vím, jestli je to fakt sonda na všechny ty 3 věci, tak jenom ta stojí 1200, asi pokud se nepletu. Jo, a nebavím se o tom, co v tom máte ještě všechno za úchyty, čistící prostředky nebo čistící štěteček, cable binder, 3M-kovou samolepku a pásku stahovací na suchý zip. Takže jako fakt, myslím si, že si tohle koupíte a nic víc nepotřebujete. Jako, vypadá to tak. Povíme si o tom víc asi příště, protože já jsem z toho normálně unešený. Jako tohle je to, co jsem si od toho představoval. A možná ještě něco víc. Jako, myslím si, že bude o dost lepší to mít napojený na ten kontroler a nastavovat si tyhle věci v té aplikaci, kterou si pak taky ukážeme. Protože jako na to, že tu jsou 4 tlačítka a tolik možností, a ono dobře, jako čím méně tlačítek, tím méně poruch a méně věcí, co se může vysrat. Ne, jako pokud to jde, já to vypnu úplně, doufám, že to vypnu, předpokládám tady někde vzadu, nevypnu to ani, takže vypnu to jenom tím off tady. Tím by to mělo být vyplý.
Voda se mi stejně vlní, nevím, jestli to je tím, jak se tady hejbu, ale vypadá to, jak kdyby to dál pracovalo. Ale říkám, hlučnost, neslyšíte? Výkon, ještě si to teda ukážem, ten výkon, protože tohle je 10. Říkám, jede to postupně, jste na 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teď jsme prý na 10, jak systémově, tak fyzicky. Což asi je dostačující pro náš prostor 120 na 120 cm na 2 metry. A 200 cm teda. Nevím, co k tomu víc dodat. Jako, líbí se mi plynulá regulace, jo. Říkám, zase to dám na 0. Z 10 na 0. Už to automaticky samo si stupeň postupně snižuje. Plynulá regulace se mi na tom moc líbí. Ten zvuk, doufám, že to i dlouho vydrží, protože lidi píšou o věcech od AC Infinity, že prostě jim to běží třeba 5-6 let v kuse a že s tím nemají jediný problém. To je další věc, že já prostě nebavím se teda o vlhčovačce, tam mi vydržela 2,5 roku, jo, a když to blbě řeknu, stála o půlku míň a umí o 95% míň věcí, jako, takže doufám, že vydrží, protože věřím, že s tímhle vybavením nebudu muset dlouho investovat do dalších inovací, pokud AC Infinity nevymyslí něco nového a nebudu rozšiřovat jenom jejich produkty, jako jsou ty sondy, o kterých jsme si povídali a tak. Každopádně vám děkuju za zhlídnutí, víc asi tady nemám co říct k téhle zvlhčovačce. Budem si o tom povídat všechno až podle mých vlastních zkušeností, co se bude v tom Growboxu dít. Takže říkám, tohle já vám tady nedokážu ani během videa všechno ukážu vám to. Ukážu vám to, až budu vědět všechno, až to bude zapojený, tak vám řeknu během 10 minut, co to všechno umí, předvedu vám to, ale až s tím budu mít já sám vlastní zkušenosti. Zatím jsme si to zapojili, předvedli, rozbalili a jdu se tím zabývat, tak se mějte hezky, ahoj a... Tak jo, tak jsem si kvůli vám stlumil světla, aby bylo něco vidět. A můžeme si jít ukázat v praxi tu naší zvlhčovačku AC Infinity. Tady vidíte, tady je vlastně menu, jo, zapnuto, vypnuto, auto, VPD, nastavení časovač a cykly. Takže to necháme vyplý. Tady máte, na kolik vám běží fyzicky, tady máte nastavení, na kolik si to nastavujete od 1 do 10 takhle fyzicky, jinak si to můžete nastavit v aplikaci po připojení na ten náš AI kontroler, což já samozřejmě mám, ale teď vám to ukazuju jenom fyzicky. Jo, tady máte 51% aktuální vlhkost, 1,29 nebo teď už 26 kPa, což je vlastně hodnota VPD a 22 stupňů Celsia. Tak si to zapneme, běží nám to na 1. Jo, dáme to rovnou na 10. Hned to na 10 běží, tady je dobrý, že to nejde už ani postupně, jak to mám zapojený přes ten kontroler. Takže to si vypneme. Není potřeba asi víc si k tomu ukazovat, chtěl jsem vám to ukázat jenom v praxi. Tady si nastavíte ten automod, že jo. Tady v tom nastavení, jak jsem vám to ukazoval předtím, si nastavíte teploty, tlak nebo teplotu, tlak a vlhkost a ono se vám to snaží udržovat tu vlhkost tak, aby vám to
udržovalo se v té dobré teplotě a vlhkosti. Sice jako to na teplotu nemá vliv, ale snaží se to i vůči tomu vlastně brát zřetel tu teplotu určitý vlhkosti kvůli tomu VPD, protože i tohle dokáže hlídat VPD. Ale to je jenom manuální nastavení takový, jo, tady je to čistě na VPD, si nastavujete timer, cykly, není co dál ukazovat, tak si to vypneme. Takhle je to opravdu vše. Pak se můžeme ukázat ještě, jak funguje vlastně přes tu naší aplikaci. To bude asi lepší, protože já tohle nevyužívám, já to mám nastavený přes ten AC Infinity Controller AI+. Vlastně mám to nastavený ne teda na VPD, ale mám to nastavený na hlídání teploty a vlhkosti, což mi docela funguje, drží mě to, teplotu si držím s tím, že nemám jenom zvlhčovačku na to, mám na to samozřejmě i připojený ventilátor jako odtahový a ještě teďka čekám na reklamovaný ventilátor cirkulační, že jo, který bude. No, tak to si pak ukážeme všechno. Jo, a to ovládám přes ten vlastně kontroler, přes aplikaci, kde si nastavím jenom hodnoty vlhkosti a hodnoty teploty, rozsahy, v kterých to chci udržovat, kritické rozsahy, kdyby se mi měly vypínat světla nebo zapínat na max 100 a samozřejmě hodnoty jakoby různých zařízení. Jo, třeba na noc, že chci, aby odtah jel maximálně na 4, naopak třeba přes den, že nechci, aby šel pod 2, jo. To samé světlo. A nastavíte si různý scénáře, že vlastně na noc to chcete mít tižší a přes den třeba výkonnější. Jo. Prostě výkonnost těch různých přístrojů, takový fyzický omezení toho, kdy vás ten AI mozek vlastně když si to upravuje podle sebe, tak to nepustí vlastně dál. Tady se koukněte, chvíli to jelo na 10, jak se ukecal, to se docela přehdal, tak já to jdu vypnout a mějte se.